Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry World Box God Simulator. A tady se vracíme do našeho guláše, tenhle svět opravdu se mění, chci říct z minuty na minutu, ale spíš tak z měsíce na měsíc, pač ten čas tady je po měsících, takže máme rok 283 let po začátku našeho putování tímhle světem. Jsme přišli už o několik království, o několik říší, ale spousta z nich stále existuje a stále funguje velmi dobře. Říše Uho, největší říše tady, má dokonce kolonii velkou. Já jsem si chtěl ještě kouknout na tady zákony světa. Zákony světa jsou vlastně pravidla, jak ten svět bude fungovat, s čím se bude řídit, a vy zde můžete odklikávat určitý věci typu diplomacie, kdy můžete zamezit, aby si ty království mezi sebou vyhlašovaly válku, což je dobrý, když chcete třeba simulovat svět, který se bude rozvíjet bez válek, prostě jenom míru milovně, a pak až bude maximálně rozvinutý, tak bum, vyhlásit válku. To je jaký možnost. Povstání, aby se ty vesnice nebo ta města nebouřila, což je taky docela dobrý. Pak zde máme expanze království, takže můžou vysílat osadníky a expandovat. Tady máme krádeže hranic, polikrát hranice mezi válčícími královstvími, takže vlastně jako zabírat území asi pravděpodobně. A naštvaní vesničané se zúčastní válek vlastních ras. Hlad, stárnutí tu je, mobové zvířata ve světě, máme tu míru milovné, nestvůry zvířata a jiné bytosti na nikoho nezautočí. A pak v přírodě můžeme třeba teďka aktivovat věčnou lávu, a nebo erozi, případně přírodní katastrofy. To bychom mohli časem aktivovat, a pak jsou zde ostatní katastrofy jako invaze a další skvělé věci si občas náhodně přihodí. To už bude extrém trošku, ale ty přírodní katastrofy, to bychom mohli aktivovat časem. Já jsem si hlavně říkal, jak to trošku pošťouchnout dál, ten náš svět, pač nemůžeme tady trávit zase zbytečně mnoho epizod v tomhle světě, pač já mám vymyšlený další věci, které bychom mohli dělat, a s dalšími světy a s dalšími národy. Takže zkusíme jim přidat nějaký suroviny, každému nám dáme, já nevím, jestli má cenu dávat jídlo, kořík s ovocem, hele, dáme jim všechno, co tady je. Dáme jim ovoce, kámen, rudu i zlato. Dáme po jednom. Po jednom. Takže, nebo jako, že to bude padat po jednom, ale dáme jim tam takhle tři. Každému dáme tři. A uvidíme. Pekelňáci budou mít výhodu, protože jich je víc. Uvidíme, kdo to využije nejvíc. Tak, dáme jim i kámen. Dáme každý... Když tady dáváme ty stejné království, no to je jedno. To je jedno. Já mám takový pocit, oni ten kámen můžou asi vytěžit, ne? To se dá všechno. Vytěžit to zlato, tady mají ještě jeden. Je to, já teď nevím, jestli to je konečná surovina, jestli to můžou někdy vytěžit, anebo jestli jim to tam prostě zůstane. Tím jsem dal, OK. A poslední dáme rudu. Já to nechám běžet teďka už. Oni by to mohli využívat na nové technologie, asi ne? Z toho budou dělat nové věci a využijou to k rychlejší produkci. Ale tady se nám válčí. Co to tam je? Tak. Dobrá. Hlas Elorinu útočí na... Veškerý hlas Elorinu válčí z Uho. To je válka. Takže kolony jim jdou tady masakrovat, ale
Jo, vlastně oni zmasakrovali Hlas Elorinu, tady byl ten výsadek, že jo, tady vypálili velkou část vesnice, tady ještě stále, ježíš, tady stále lučišník Ovopur, veterán válečný, zabil 29 elfů zřejmě asi hlavně a vraždí další, především děti, to je jeho oblíbená kořist, takže říše Uho se nezdá, tady vysílají další lodě, to je 86 lidí tam je, 59 lidí, kam s tím jedou, kam s tím jedou? Neříkej, že udělají výsadek. Chvíle napětí. A ty krásu, to je jak zergové. Jesus. 86 lidí, to je v podstatě už polovina toho, co tady vůbec Hlas Elorinu má. A zase se, počkej, ale proč se naloďujete zpátky? Pokračujte, ne, zničte je. Poražte je. Dobíte je. Zapte je. Tak, tady další armáda, prostě oni útočí všude. Vesnice Elorin byla zničena. Oh, pozor, takže Hlas Elorinu, nový domov je zde. To je šílená armáda. Tohle je šílenější armáda. Co to je? Takový mraveniště. Kolik mají? 150. To je slušný. Dobrá. Útočej na někoho. Válčí s někým? S nikým neválčí. Růžováci, ty válčí s pekelňáky a bažňáky. A právě tady probíhá válka. Ale myslím, že růžováci to zvládli. Navíc armáda tady velká. Skvělá bronzová zbroj mytická. Tady pekelňáci s irackou říší. Oh, pozor. Pozor, pozor, pozor. Prostě tyhle bráchové tady, se dá vyslovit, tyhle bráchové zabrali Elorinský ostrov. Já nevím, proč ta říše Uho to nezabere. A, ah, Elorin, pozor. Oh, wow, wow, wow. Tomu říkám, dobře, to měl být protiútok, ale skončil dřív, že jsem to stihl doříct, takže to se tomu ani věnovat asi nebudeme. My máme pocit, že Hlas Elorinu se tady snaží roztahovat na úkor říše Uho a tady taky trošku drobně občas útočí nějakýma svýma jednotkama, ale až se říše Uho naštve a zaútočí pořádně, tak to bude lítat. To bude teda pěkně lítat. Je zde něco ještě, co můžeme jako seslat na pomoc těm říším, nebo jako popohnat je. Jasně, hele, jsou tu ničivý věci, máme tu granáty, bomby, atomovky, napalm, máme tu meteority, všechno možný. To dělat nebudeme, to je velký zásah prostě do tohohle světa, já chci, aby ten svět přirozeně sám vymlátil. Možná, když jim to nepůjde, ale spíš bych to viděl na ty přírodní katastrofy, To jim pomůže, že jo, nějakým způsobem. Občas nějaký kyselý déšť sešleme, nebo tady lávovej, to je ne, tornádo třeba nějaký. Takže možná nějaký zvířata, pomáhají zvířata vůbec v něčem? Jako krávy třeba? Jsou něčemu dobrý krávy? Kromě mlíka? A když jsou fialový, tak na čokoládu? Já nevím, no. Jestli jako z toho něco mají. A pekelňáci se dále rozpadli, pozor. Říše Liv vznikla. A Hlas Elorinu tady, tady hořelo, tady velmi hořelo. A tady je Vuko království. Tam byla pekelňácká říše. Tady dáme pár kraviček. Dobrá, nevím, co z toho bude. A tady je velbrovská bitva asi, tady, ano, ano. Te říšeli? Říšeli útočí na pekelňáky, bývalí Habijové, jejich prapředci. Pekelňáci asi končí. To je konec pekelňáků. Sledujeme konec říše pekelňáků. Padá jeden dům za druhým, obrovská armáda. To vede růžovka ten útok, já myslím, že to je říše Li, ale to vede růžovka. No a oni uzavřeli mír, tak co jim za to dali normálně, co jim zbylo, tyjo, raz, dva, tři,
6 baráků. 6 baráků a jeden mlýn a molo. A oni uzavřeli mír. Ty vole. No. Tak to je slušný masakr. Pekelňáci, kolik zbylo pekelňákům lidí? Pekelňákům zbylo 128 lidí a 60 vojáků. Prosím pěkně, kde? To mají ještě někde něco? To je blbost, ne? Royal Mammon vyhlásilo jiný válku. Tady se bude válčit a tady už probíhají první operace. My tuhle tu sérii zakončíme v momentě, kdy zbyde už jenom poslední z původních říší. Já očekávám, že všechny původní říše zaniknou. Tak to bylo v jedné hře, co jsem a hlas Elorinu zaniká. Něco si přejte, padá Elorin. Ty vole, tady je masakrózní požár a samozřejmě ještě... Oni už nejsou ve válce, ale Uho s Elorinem. Ale jsou ve válce s jižní říší, to může být taky zajímavý. Elorin je s kým ve válce teďka? Z Holy Inny, aha. To je s nima, hle. Jo, protože já jsem jel jednu takovou hru, kterou jsem měl fakt dlouho simulovanou. To jsem nechával běžet asi 2 dny. Víceméně jsem do toho nezasahoval, až pak jsem to všechno zmasakroval atomovkama. A tam prostě všechny původní říše zanikly. Všechny původní říše zanikly. A nakonec se teda stalo to, že celý svět už na celém světě byly jenom skřeti. Všichni lidi, všichni elfové, všichni trpasíci vymřeli. Celý svět byl jenom skřetí. Tady teda naopak trpaslíci vymřeli, ano, ale skřetí taky. Takže to už není možné. Předpokládám, že přežijou asi lidi. Vypadá to, že říše Uho je opravdu vedoucí silou tady. Ale už se nám to tady jako mění, jo. Jenom tuhle epizodu zdá se, že hlas Elorinu padne a pekelňáci padnou. Takže už zbývá v podstatě jenom jižní říše, říše Uho, vláci, žugle, bažiňáci a růžovka z těch původních. A Holy Inny teďka taky padne. Royal Mammon. Já mu budu říkat Mammon. Ale Mammon zřejmě taky zvítězí. Hlas Elorinu se vrátil k opravdu střídmému způsobu života. Mají tady oheň a bojujou? Oni vlastně válčí s těma Inny, že jo? Oni je útočej. Co má za zbraň? Rozbité kopí. A střílí? Ne, mlátí, okej. Okay. No, 6 lidíček zbylo. Hlas Elorinu. 6 lidíček. To je... A pekelňáci skončili. Pekelňáci skončili. Zase jsem to minul do prkínka. Konec pekelňáků. A... Holy Inny. Zmizelo. A někdo zemřel hlas Elorinu, už má jenom 5 lidí. Z toho novou civilizaci asi nevybudujete, ale. Takže tenhle ostrov si prochází opravdu zajímavou historií. Tady by bylo záhodno jako mít nějakou kroniku pomalu, co se tady všechno stalo. A pa. Můžeme něco ještě... Kromě, tady jsou různý potvory, včely. A ne, včely! Not the bees! Červa můžeme seslat, ale to je zbytečný takovýhle obludy tady se sílat, to je k ničemu. To by narušilo ten přirozený vývoj světa. Tady máme déšť, krve, šílenství, požehnání. Můžeme někoho posílit, nebo na někoho seslat mor. Zombie mor, můžeme někoho zrychlit, tyjo. Ty stromy, ty chodící rostliny, co taky enti chodící, to je masakr. Ty jsou šílený. Takže... Domy na kuřích nožkách, ty výborný. No, tak hlas Elorinu se rozmnožuje, 11 lidíček už má. Výborně, výborně. Mohli bychom změnit počas, je tu, můžeme nastavit jako bouřku? Tady ne, tady vyloženě to je na oblast, tak víte co, tak to uděláme takhle. Jako bůh zasáhnu poprvé,
Dáme přírodní katastrofy. Náhodně vyvoláme přírodní katastrofy. A hlas Elrinu válčí s Royal Momon, tak to bude asi konec hlasu Elrinu. To bude tady konečná poslední ano, hlas Elrinu padl. Takže tuto epizodu jsme přišli o pekelňáky a o hlas Elrinu. A říše Uho poprvé přesáhla 1000 obyvatel. Na vládce džungle jde bouře. Tak toho jsem si nevšiml, proto mají 1000 obyvatel. Oni říše Uho dobila jižní říši tuhle vesnici. Pozor, souboj titánů, souboj největších království, největších říší teďka probíhá. Tady říše Uho proti jižní říši. Jsou ve válce stále. Kolik má vůbec říše Uho vojáků? 242 vojáků. Wow. Bažiňáci, jak jsou na tom? 66, jak jsou na tom ta naše království? Říše Uho, 1000, dvají dvojnásobek než ti druzí. 245, říše má 8 vojáků, oni přišli o všechno. To mi chcete říct, že jsme minuli takovou nějakou mega bitvu? Jaj, to ne. Bažiňáci 67, růžováci 97, 102 Royal Momon, to jsou elfové, Iracká říše 27, tady další elfové, ty Dady bratři, 77 na prokletém ostrově, 28 Vuko, ok, ale tohle je masakr, říše Uho teda, ty mě překvapujou. Král Arich z království Li je mrtev, koukám, že tady Iracká říše a království Li si rozdělili ostrov tak nějak rovnoměrně, ve dví. A co tady probíhá, tady útočí na loď. To jsou vojáci říše Uho, kteří útočí na loď jižní říše a právě ji zničili a útočí dál na rybářské lodě. Chtějí kompletně zničit veškeré námořní možnosti jižní říše. Zemřelo spousta králů. A bažiňáci vyhlásili válku říši Uho. Už nestrpí tady v té jižní části světa. Co je tohle? Vládci džungle vylezli ze svých džunglí a vyhlásili válku říši Uho. Ty si troufaj. Takže teď je to aliance bažiňáků jižní říše a vládců džungle proti říši Uho. A přidali se i Great Šucich, což je ať je to cokoliv. Jo, to je tohle. Aha. Oni se zbouřili. Jaj. Takže ano, aneb, jak je štěstí vrtkavé, říše Uho přišla o velkou kolonii, která jí okamžitě vyhlásila válku a vládci džungle tady mají výsadek a útočí na jižní cíp ostrova. Zatímco většina asi armády je někde v bojích. Kde mají armádu, říše Uho? 79. Přišli nějakých 70-80 vojáků. Tady prší. Blesky zapálily pole, cože ne, úroda naše. Úroda říše Uho. Říši Uho stíhá jedna katastrofa za druhou. To není možný tohle. Lučišníci, elitní lučišníci vládců džungle tady kosí jednoho vojáka za druhým. Aktuálně už přišli o dalších 10 vojáků. Pozor, hoří i tahle kolonie. Kdo to tady je? To jsou bažiňáci. Bažiňáci přišli na pomoc jižní říši a obsadili tu kolonii Uho. Zde co dobyli? Tady mají hlavní armády. Tady jsou hlavní armády říši Uho. Zatímco oni dobývají jižní říši, tak bažiňáci dobili tuhle kolonii.
A pozor, říš, že armáda se vydává na pochod. Tak zatímco armáda je tady a dobývá jižní říši, tak tady vládci džungle kosí jejich hlavní ostrov. Ještě něco se stalo někde zajímavého? Ano, velmi. Ne, tohle ne. Tady iracká říše se sloučila s královstvím Li a vytvořili spojili se a vlastně tvoří jeden celek na tomhle ostrově a vyhlásili říši Uhoválku. Co to je za epizodu jako? Všichni proti říši Uho nebo všichni chtějí říši Uho zmasakrovat? Ok, jižní říše už s tím uzavřela mír. Ale vládci džungle, iracká říše, Great Šucich a bažiňáci stále s nimi válčí. Vládci džungle tady neustále mají své lučišníky a se sebou je zmrzačený. Zmrzačený lučišník. No, takže musí okamžitě přesunout svoji armádu odsud, už ji stahujou, už naloďujou veškeré jednotky. Jižní říše přišla o svou vesnici, tam se naopak rozrostli bažiňáci. Royal Momont zatím v klidu tady obsazuje tenhle hlavní ostrov a válčí asi s Vuko, ne? Vuko Kingdom, ano, Vuko Království, to bude obsazeno brzo a nejspíš pak i zaútočí na ně. To bude masakrózní tohle. Říše Uho se ubránila, ale za jakou cenu? Ztratila dominantní postavení, přišla o 140 vojáků. 130, 140 tak nějak vojáků. Mezitím růžováci dokázali vybudovat armádu velkou, Royal Momont taky. A i tady bratři v triku mají už přes 100 vojáků. No, to se nám to vyvíjí. Každopádně, jak jsme na tom s rozmanitostí ras v tomhle světě? 1, 2, 3, 4 lidi. 5-6 lidských království a 3-4 elfí království. 4 elfí království, ok. A to byly původně 3 království elfí. Růžováci, džungle a hlas Elorinu. A bylo založeno nové království. Pozor, oni se oddělili. Takže teď už máme 5 elfích království. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Když se oddělili od bratrů Royal Oadohil, vyhlásili nezávislost a válčí proti ním, tak to jsou mi věci. To jsou mi věci takhle. Lučišníci. No. To se nám to hezky vyvíjí. Říše Uho a vládci džungle uzavřeli mír. Byla velmi ne... Oh wow. Tady je velký požár a tady je masakr. Někdo se tady masakruje. Co to je? Kdo to je? S kým to je? Bažiňáci. Ano, bažiňáci pořádají obrovský útok, který už skončil. Pořádali obrovský útok. Kolik tím zbylo vojáků? 31, ok. Na říše Uho se může zničit pouze sama. Ta se prostě může pouze rozpadnout sama, ale zatím to vypadá docela v pohodě, takže tam není asi problém. A Royal Momon nadále kosí tady Huko království a pak půjde i na ně. Teď je potřeba i sledovat tyhle. Iracká říše zde útočí na říši Uho, ale těch armád je tady více než dost, takže nevím, jestli si tím nějak jako pomůže iracká říše. Pozor, tady loď vládců džungle, požár založen, ale vypadá to, že zatím v pohodě, zatím se drží. Tady tohleto by mohlo udržet. Oh, wow, oni to dobili? To si děláš srandu, iracká říše dobila tuhle vesnici? Dobila Etal? Ta měla nejhorší oddanost teda. Takže možná proto.
On tady budou mít blbý udržet, mají tři vesnice teda. OK, objevil se tornádo, pozor. Oh no, Royal Momon a jejich klidné... jejich ty lidičky, to červený... Já nechci sledovat tebe. To červený, co tady lítá, jsou lidičky. To jsou lidičky, který to masakruje. OK, tornádo nám tady zamíchá taky. Ach jo. Oh, a hnedka vyhlásili... Počkej, tady se dějou věci. Během pár vteřin Iracká říše ztratila dvě vesnice. Protože tady se vytvořilo nové království a z ty nově dobité kolonie se vytvořilo nové království. Ha! No, a to je tak, když se z jednoho konce světa snažíte dobít něco na druhém konci, to prostě nemáte šanci udržet. Nikdy. Tomu můžete dát autonomii, ať si to vládne samo, ale prostě, že byste to nějak udrželi. A i to časem prostě padne, že jo? To není z dlouhodobého hlediska udržitelný. Říže Uho a Great Šucich uzavřeli mír. No dobrá, tak to bude všechno pro dnešek, hele, toho zase se stalo až moc. OK, kolik původních říší a království máme, protože já mám taky pocit, že se blížíme docela do finále už. Ještě pár videí asi bude, ale už toho není moc, protože z původních království nám zbývá pouze říše Uho, vládci džungle, bažiňáci, jižní říše a růžováci, to je 1, 2, 3, 4, 5. Pět už pouze původních říší. Takže která z těchto pěti si myslíte, že to dotáhne do úspěšného konce a zvítězí, nebo respektive zvítězí, no, zůstane jako poslední z původních říší naživu. To jsem zvědav, co si myslíte, pište do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.